Zdar pozemšení, tady je Jerin a já vás vítám u dalšího dílu ze hry Stoneheart. A od minulého dílu se nezměnilo totálně nic. A jen zase tady pokračujeme ve stavě tohle baráku. Kolik máme lidí? Kolik mám lidí? 8, 9 možná? 1, 2, 3, 4, 5... 6, 7, 8, 9, 10 lidí už mám hustý, to jsem nečekal. Až dostavíme tenhle ten baráček, což by mělo být za chvíli. No, nebo ne za chvíli, ale... No, za nějakou dobu to bude, ale už to nebude zase tak hrozný. Tak, co tohleto? Čekat. Můžeme postavit nějaký. Pak časem postavíme třeba nějaký hrad větší, ale přece jenom budeme muset udělat to brnění konečně. Pak tady nějaký věci, no a to ještě chvíli bude trvat. Ale na všechno potřebujeme tohleto. No, to je jedno. Tak. A máme tady tři. Tak. No, dojdi si. Jeden z vás se musí stát tímto vyvoleným. Ježíš, tebe tady. Ty ses tady seknul asi, co? S tou ženskou ses tady seknul. Seš rád, co? Očka, tak my vám sem tady postavíme žebřík. No, dobrý. Super. Tak. To. Tohle se můžeme zbavit. Tak. Jo, oni to budou obcházet teďka tudy. A co ty? Tak, co ti tady dáme za prácičku? Tak co, vykraftíš to? Zvládneš to vykraftit? Mlaďte ho! Kde je naše ochranka? Ochranko, znič ho! Znič ho! Znič ho! Jo, dobrý. Ochranka. No. Naše domobrana ho zničila. Co je tohle? Co to tady dělá? Tohle budeme dělat aspoň 10. Dejme tomu. Můžeš na tom začít. Jo, ty to máš tady. Aha. Tak tobě tady uděláme malý sklad. Nebo prd, remove, tady dáme bednu, dáme vám sem bedínky, to je novinka v téhletý verzi, že jsou tady takhle bedny, do kterých můžete dávat nějaký úžasné věci. Tak. Tak, někdo tam hoďte tu bednu. Jo, už se nese.
Tak a ty tady budeš mít vlastně sklad věcí. Aby si to mohl rovnou všechno brát. Tak, vemem tohle, dejme tomu, že bys to tam mohl skladovat. Řekněme. Nebo tohle ne, armor ne. Ale tyhle ty dvě věci bychom tam skladovat mohli. Co tady dělá tohle všude? Co tady dělají všude ty briky? Co tady dělá? Nevím. Tak. Proč tady máš stone bricky na, bricky na tom naházený? No, to je jedno. Jukneme se, jak seš na tom? Ne, ty. Journeyman. Jsi na tom ještě nijak. Jo, ty nám tady vyrábíš. Ale můžeš to dávat sem, jestli chceš. Proč si to nedáváš sem, když to tady máš po ruce? Tak co jsme ti tady nastavili, že musíš mít 10 jich aspoň, jo. Těhle taky budeš muset mít stále 10. Tak a těhle taky budeš mít stále 10. Tak. Všeho po 10. Dobrý. Jo, už i hračku můžeme udělat. Takový pěkný věci tady můžeme mít. Že bychom tohleto dali všem lidem. Worker vest. Upgraded worker outfit. Tak to bychom mohli. O 10% rychle? To je winter, ale my tady zatím zimu nemáme. Ty, já doufám, že tady nebude zima. Ty, jestli tady bude zima, tak mi všichni pochcípaj. Pro boha. A on ještě nebyl daily update. To není každý den. Nemám žádné goldy. Jo, počkej, to je večer, jako, aha, jo. Ono je to vždycky nějak ráno. Ten daily update. Tohleto se nikomu nechce přenášet. No, to je jedno. A tyhle ty briky, to teda nevím, co s tím budu dělat. No a tady... Tam je Brazier. Tak k ničemu. Tak. Co je tohle?
co tady můžeme ještě, co jsme nemohli a můžeme, a bylo by nám... O, můžeme velkou bednu. Ježiš, co tady dělaj? Co mi tady dělají v mojí noře? Počkat, tak počkáme chvíli, jestli se pohnou nebo ne. Pojď sem. Tyjo, jen aby mi ho nezabili. Jejda. To docela dostáváte. Tak, ty můžeš přestat. Tak tohle to vemte. Jo, a tohle to jsme si už vykopali sami. Dobrý. Super. Tak tohle to uklid. Jo, to nejde uklidit, kurně do prčice. Nevadí, dřevo, jo, dřevo máme, super, takže s tím nebude problém. Tak, jídlo máme taky, takže s tím taky nebude problém. Jak vypadá, už jste sem dali ty... Ne, oni to ještě ani nedostavili. Jo, to musíte ještě dostavět tady ten baráček, si nemůžete jen tak flákat tady. Jo, a vlastně bychom tady potřebovali postavit další chajdu, aby měli kde spát. No. Jak je na tom tenhle trepkař? Počkat, ty jsi ještě nic nechytil, nebo co? Jak to, že se nevylepšil ještě? Lášní. Nevadí. Jo, takže tady nám nějaký makačenko makáčuje pěkně. To je dobře, že nám tady pracuje. Tak tohle, to je v pohodě. Se nic neděje. Takže všichni jsou šťastný, nic... Co? Super, ale je noc, takže... Všichni tady jen tak posedávají, polehávají a nic nedělají, no. Tak, no už je ráno. Goblin! Dejte mu přes držku. Si myslíš, že on tady bude otravovat ve vesnici, ne? No a mohl bych teda... Už pomalu... Ale jistě začít tady... Stavět nějakou... Bezpečnostní... Něco. O, daily update, takže přijde další človíček, ano, samozřejmě. Nol Zedro přišel, super. Tak máme dalšího, kdo tady může makat. Jo, ale já bych potřeboval teda, kdybyste jako... krčovali na tom domě. Nemůžete to prostě dostavit? Kdybychom tohle postavili? Ne, oni se tam nemají jak dostat, nebo co? Počkat, taky musíme tady asi taky postavit ten žebřík. Aha, oni se tam neměli jak dostat, chudáci. Víš, co tam dělají ty cihly zas? Můžete mi říct, co tady děláte nahoře? Co tady děláš ty hlavně? Co všichni děláte? Vy tady nic neděláte? A co...
Takže ty chlapče, přijdeš o svoji práci. Tak, někoho jiného uděláme tady. Lovce. Tak, a hlavně byste mohli jako třeba dostavit ten barák. Jako co je za problém dostavit tady jeden blbej barák? Dřevo máme, ne? Dřevo máme tuny. A vy tady prostě... Tenhle zrušíme. Tenhle taky zrušíme. Já jako fakt nechápu, o co, nebo co je tady za problém. Proč sem furt tahaj ty cihly? Všude. Tady to normálně postavili tu střechu. Tady prostě ne? Dělejte kurňa už tu střechu tady. Ty nemám čas furt se starat, jestli to stavíte nebo ne. Tak. Ježí, zase jdou po hni se hřát. 10 ráno. Ježí, zase někdo útočí. Tak. Asi sem bude muset dát světlo. To tak vidím. Tohle to můžete vzít. Tak. Položíme sem nějaký světla. O. Nějaký světlo. Proč to? Jestli je to jak v Minecraftu. Tak. A to je jenom zahradní lampička, tak počkám, my dáme tady tomu kameníkovi za úkol, ať vyrobí nějaký super, total hustý světýlka. O, tak tohleto. Tohleto dáme aspoň 5 a těch postaví. Tak a někam to narvem, ať je to osvícený. Já nevím, jestli tohleto moc jako nějak svítí nebo ne. Asi to nesvítí moc. Tak co, bude světýlko? O, máme světýlko, super. Takže položíme světýlko... sem. Schválně, jak to bude šajnit. Jestli se vyplatí tam mít tyhle malý, nebo... A ono to přestalo svítit akorát. To jsou takový flákači totální. Nevím, teda.
Je to takový nějaký podezřelý cel. A proč tenhle ten barák doproč nemůžete dostavět? Postavte to už. Nebo já nevím jako co... Co je za problém s tím? Dodělat jeden blbej barák. Co vy? Vy nemáte co? No, tak tady postavte chatku, no. Počka, tak jsou daleko dva bloky. Tak. Tak a tady můžete taky postavit chajdu. Tady můžete postavit malou chajdu. Aby to bylo takový zajímavý, zase tady budou maličký chajdičky. Tak. Kdo tady bude chtít spinkat sám, tak může, bude tady mít vlastní chajdu. Tak, ještě jednu dáme. Tak. Tady budou tři malí, tady budou čtyři takový větší. Jo, dobrý. Tady máme místnost na jídlo, dobrý. Tak teďka by to možná tady bude potřeba trošku se zbavit toho lesejka. My jsme to tady trošičku rozšířili. Tak tady taky. Možná nějaký domek bych mohl nacpat ještě sem. Tak ale hlavně. Proč? To nechce se postavit. Jo, takový chyby tam nabíhají. Mě nezajímá. Teďka, že byste to postavili? Když poupravím nastavení? Kam zmizel? Jo, dobrý, konečně začali tady něco tvořit. No, snad tam něco udělají. Doufám. Tak, a co tenhle ten? Už ses vypracoval trošku, nebo? Kdo na nás kde útočí? Tady. Kde je ten chlapek, co nás má chránit? Tady. No, nám nikoho nezabili. Doufám. Jo, snad ne. Snad ne. Ty jo, a když doděláte tu střechu, tak budu taky strašně šťastný. Tak, tady už to vykop... Ne, nevykop... Ou, tady jsou nějaký problémy. Takže my pošlem tady toho borce sem bojovat. Tady je to všechno v pohodě. Tady jdou pracovat. Tenhle ten to tady rozřezal pořádně. Slaninu berem. Ou. Ježiš, tady je nějaký problém. No a tohleto... No a nevím, co šajní víc teda.
Tak, můžete se rozprchnout zase tady všude. Že bych tomu udělal moc složitý tvar na ně? To je skvělý. No nic. 2900, ale nemám žádný. No, budem to tady muset. Budem se muset dát zdi někam. Aby prostě nemohli sem jen tak jít, ty, co sem nemají chodit. Tak a my si tady uděláme kamennou zeď. Stone wall. Tak. Tak, kamenná zeď, super. A teďka sem dáme dveře do toho. To je nějaký velký. Tak. Tak, můžeš to postavit. Vy si nemáte nic lepšího na práci. Tak tady postavte zeď. A potom druhou zeď postavíme tady ještě. Tady. Takhle. Super, a teďka sem dáme všude dveře. Tak, aby se dalo chodit úplně v pohodě. No a tady máme ještě tenhle žebřík. Ten bychom teda taky měli jakože tady obzdít. Tak, a sem narvem taky dveře. Nějaký menší. Tak. Tak, můžeme začít stavět. Tak. Tak, tohle. Postavte to. Tak kamení snad máme, tak byste to postavit mohli. Ale postavte si nejdřív ty chajdy, to je důležitější, no. A je tady tu střechu postavit úplně normálně. A je tady na tom tu střechu prostě. Oh. Jak se bojí, ne? Chudák. Doufám, že tam tu zeď postavěj. Že s tím zase nebudou dělat nějaký problémy. Jako obvykle. Co mi se tady vždycky stává. Kolik hodin? 4 ráno. Ty jo, takhle brzo ráno. Tady už daily update. Berem dalšího. Jak vidíte, tak já nemám žádný gold. Nic. Ne, tohle nepotřebujeme. Jak je na tom? Tohle ten.
Jo, tak je konečně level 2. O, tady konečně stavíme zeď. Konečně něco. Sem taky dáme větší dveře. Tak, můžete začít stavět tady. Tady jste nezačali ještě? Ne, tady nezačali. No, nevadí. Ne, tak to nechci, nepotřebuji žádný dřevo. Další dřeva mám dost. Tak, tadyhle mám spoustu surovin. Teda mám takových věcí. Tak vyrobil jsi už to brnění konečně, nebo ne? Kováři. Ty ještě nejseš dost dobrý kovář. Máme od všeho 10. Úžasný to tady je. Fakt skvělý. Ale já si myslím, že pro dnešní video by to mohlo být zase už vše. Já doufám, že se vám líbilo. Když tak dejte lajky, nebo napište komenty, nebo můžete dát i odběr. A já se s vámi pro dnešek loučím, tak zatím čus.